Čau. Můžeš začít ty. Ne. Proč? Protože nechci. Uveď to, Hane. No, Hane, uveď to. Neuvedu to. Já jsem klasický. Ty to točíš? Vítám tě do nového videa. Hane, tak to uveď. Nechci. Proč? Proč jo? Tak to umíš. Tak to tak pozad. Čau. Vítám tě u nového videa. Ne, máme unboxing. Kámoš, jak jsi zvyklý po němu vadit videa, vole? Nechci nic, nechci, prostě nechci. Jo, unboxing. A já taky nechci tady teďka stát. Ne? Ne. No tak vidíš to. Ale ty musíš. Ježišmarja. A tak to je jeho vrcaj, co já s tím mám? Ty jsi to poručil. Jo. No tak co tam děláš v tom videu, Luka? To je fakt. Pojď, Hane, Ruby, jak za starý? Mám to vidět, jak jsi nahrával kdysi? Jako co? No na YouTube. Aha, myslím, že ale repiky. Repiky. Na jeden zátah, na je hodinu, vol. Tak to odrepuš. Nechci. Pojď sem, prosím tě. Rozbreš se, nenapadně se rozbreš. Čus, vítáme tě u nového videa. A dneska nám dorazil balíček z AHA Profi. A máme tady spoustu novinek, které nám ulehčí práci a fungování na závodech. A život sám o sobě. A život sám o sobě, přesně tak. Rozhodli jsme se, že Bendra, který stojí tady za kaprem, tak zastavíme do něho takovou menší dělničku, že? Jo. Menší, no. Dejme tomu. Menší. Uvidíme. Jdeme si to rozbalit a řekneme si, co nám přišlo a co nás čeká a co nás napadlo a co nás nemine. Tak. Tak jo, tak jdeme na to. Začínáš? Klidně. Tak jo. To se mi líbí. Mně se nejvíc líbí tohle. Mm-hmm. To je dost podstatná věc, která nám dost ušetří čas a jsem zvědavý, jak to rozdělali, protože jsme si nevzali nůž, ale já pojďme zajít. A nech si poradí bez nože. Takhle to dělá. Jo, ten nůž? To je plátinko. Škoda, že není červený teda, ale bohužel není tak toho neměli v tu chvíli, kdy my toho potřebovali. Tak to máme aspoň náhradu. Je to prostě normálně na žirafu, ať si můžeme naklánět motor a nemusíme tam mít třeba kurtnu a zbytečně si ho nahýbat sami a tohle nám prostě ulehčí. Takhle je to jednoduché, takhle si vlastně ten motor převažuješ tak, jak potřebuješ, takže když ho vytahuješ, tak si ho trošku natáhneš takhle a pomaličku, jak ho vytahuješ, tak se ho vyrovnáváš. Dáme si rovnou na ní? Jo. Ukážem to? Tak jo. Mně se líbí, jak jsme byli u Erika v Eku Garage a oni mají taky žirafu. A mají na ní podle motoru označení aretace těch zámků. Jak to dáme? Nechám to tak jenom? Jo, jenom tak. Hane, jak jede pravou, že? Levou to bude asi stačit, ne? Levou to tak rychle jde? Nejde? Ne. To bych se musel více soustředit. A to se ještě líbí za také háky. Jo, jo. To je na prase. Proto si ti to tak líbí? No, to je na ty grilovačky, že tady? To je na ty kance, vole, co trefím autem. Na Supermana. No takže funguje to tak, že tady si uchytíte prostě motor do držících bodů. A většinou jako používáte dva, tady jsou čtyři, takže taky super, kdyby náhodou nějaký motor byl třeba až moc těžký, nebo měl třeba víc těch bodů, tak super. Naštěstí jezerka, které nejvíc klepou, jsou lehké, takže to půjde. Tak a i v rukách to unesete. Tak. Takže takhle to vypadá. Najdete to na AHA Profi a je to tam i v červené, ale v červené to nebylo skladem, takže jsme se objednali modré. Tak, co dál? Teď ty. Tak. Honza z AHA Profi mi dával velmi kladnou recenzi na tyto čelovky. A to proto, že svítí takhle celé. Bolí to docela, že? Počkej, tady ještě. Ty jo. A tady je co? To je hudba. Myslíš, že jo? Ne. To je na Bluetooth. Takže počkej, full vision. Senzor, switch, to má nějaký senzor. Takhle to funguje? Ne, tak to nefunguje, Hane. Musíš si to dát přes oči, abys vypadal jako Robocop. Jo, ty vole, dobře. Mhm. Dobře. Tak jdem na to. To mě baví. Jako je to lepší, protože to bude... Jo, Hane, přesně. To je místo očí. My friends call me Haník. You call me Robocop. A co jsi viděl? Kapra nahatého bez oblečení? No právě proto jsem si to rychle sundal. Takže čelovky od Hoteche, které svítí po celém obvodu čela, což mi přijde cool. Takže to dáme nabíjet a dáme se to zatím sem. V tom by se mohli běhat, kamo. Škoda, že neběháme teda, ale
No. Mohli bychom začít díky tomu. Já tak máme ty koloběžky, ale... Kolo, to by se vypadá jak blázní, kdybychom jeli na tom a ještě nám takhle svítil oči. Co dál? Tak, ještě tu někde druhý. Tohle jsme dostali jako dárek, repráčky, který někdy venku, asi, že? Ne, ten je tam. A furt hraje, že? Jak dlouho máme? To už je hodně dlouho. Jo. Není to úplně podstatná dílenská věc, ale mega vydrží. Je nerozbitný podle mě, protože tady už je sakra jako dlouho. Už si zažil, kde to vidět. A v autech, kde nemáme rádio, tak to používáme jako rádio, protože to má magnet, takže to někdo přicpatí. A hraje jako fakt hezky. A hraje to dobře. Je to taky doplněk, no. Tady to má nějaký Peťa za pasem. Tady to je na dílenském vozíku a tady je to na rybách. No, každopádně já jsem chtěl jeden dát do soutěže, a Han mi to nechce dovolit, ale já ho ukecám. Ne. Jeden. Ne, ani jeden. Je... On má dvě auta, ani v jednému nehraje radio. Však to jsou tři repráky. Uděláme jeden soutěž, kamo. No, vidíme. Jo, napište nám do komentářů pod tohle video, co? Něco strašně těžkého, ať to lidi nemůžou vyhrát a můžu si ho nechat. Dobře, tak co? To je moc jednoduchá otázka. No, co dáme jako soutěžní otázku? Já vím. Já ne. To je těžké. Kolik produktů najdeš na AHA Profi? Nejde to jednoduše najít? To jak to chceš najít? No. Takže kolik produktů se nachází na e-shopu ahaprofi.cz a kdo se trefí nejblíž, my to zjistíme podle Honzy, který nám to řekne. A kdo se trefí nejblíž? Kdo se trefí nejblíž, tak vyhrává tenhle depráček plus vyberem třeba nějaké triko od nás nebo něco. Takže pište do komentářů pod tohle video, kolik si myslíte, že je na AHA Profi produktů na celém e-shopu. To jsou taky zeptám. Ty tohle nemůžeš vyhrát. Co dál? Já ukážu tohle. O tomhle jsme nevěděli, ale Honza nám to dovez. A je to super věc, protože na závodech, když nám z něčeho poteče olej, třeba z vany, nebo prostě budeme potřebovat vypustit, vypustit olej, cokoliv. Tak tady máme takovou vaničku, jednoduchou mobilní vaničku. Potom to zašpuntujete a můžete si to potom vylít doma do kanálu. Ne, do kanálu samozřejmě ne. Do nádoby, nějaké bezpečnostní a potom to můžete ekologicky zlikvidovat. To je jako ten tepelný pytlík. Není to špatné. Máš rád velké tepelné pytle? Mám rád velké teplné pytle, nebo kámo, to můžeme... Jo, to je placačka, kámo. To máte na tak to, když ti garantuju, že být v tom nějaký alkohol a vypít ho celý, kámo, tak podle mě už ani tady tohle nenajdeš. To ne, no. Ale dobrá placačka. Co dál, můžeš ty teďka. Teď já. Tak, jelikož já neumím moc brousit vrtáky, tak jsem si koupil univerzální ostřičku nožů a vrtáku. A to je fakt, to jsme řešili minulý týden, jo. Že byly tupé vrtáky a že si chtěl nabrousit, ale nešlo to. Tam je ten nůž, kdyby se občas se mi to povede. Já mám jenom dotaz, Hane, kam to všechno dáme? No, tohle musí někam na stůl, protože to si bude používat často. Jestliš tam na ten stůl, který už teď plný? Ano. Dobře? Přesně tam. Dobrého se vleze. To je fakt. Ještě tu ultrazvukovou čističku, kterou máme v Merku. Tu bychom moc chtěli a zatím ji řešíme, ale určitě ji tady chceme na garáž nějakou větší. Tak, ještě úplně nevím, jak to funguje, když tak se vám potom ozvu, až to budu vědět. A naostříte konečně nože na kanclu. Na kanclu? Tam jsou tupé nože všechny úplně. Tam je tupých věcí, jsem chtěl říct. Co se zdíval na mě? Co? Tuto na ty vrtáky. Tak. Takže to asi vyměním místo toho. A potom je zdec. Co si vemu dalšího já? Co je tady? Aha. Buben električný. To je ale cool. To se neviděl, že dělají kluci aj elektricky. My máme tady na vzduch. Hej, a úplně mega, protože odsaď natáhneme těma dveřma ven až před garáž. A nebo tam až prostě... A nebo až k regálům dozadu. No já bych myslím, že by to vyšlo až k tomu druhému regálu. Myslíš? To je cool. Takže tohle využíváme furt, rozvod na vzduch, který je fakt mega dlouhý. A tohle je super, protože si dáme elektřinu takhle a můžeme s tím pěkně pracovat. Přesně tak. Nice. A nedělá to bordel, ale ještě to vypadá dobře, když je to na zdi. A ono se teda vlastně udělá tak, že si to dáš nasazovací a když to potřebuješ, tak si to vytáhneš a odneseš. To si tady tím očerobuješ. Můžeš tady, anebo tady, vidíš, tady jsou zadašky takhle. Nice. Tak, jdeš dál.
A já vezmu tohle. Jelikož Lukáš furt bourá. Jelikož do mě furt Ježek bourá. Ale ne, Ježku, prostě bouráš ty. Dobře, já bourám a proto jedu první. To znamená, že jsem naboural já, jo? Že mě to najel. Jo. Dobře. Tady... To znamená, že to naboural on. Dobře. Prostě musím být naštvaný na něj, protože na nikoho jiného. Jako dobře, prostě takže Ježku, děkuji ti, že kvůli tobě je na mě naštvaný. Tak. A tohle je prostě pneumatická vyražovačka plechu. Jakoby reverzní kladivo pneumatické. Můžem tady jsou ty přísavky. Můžeme ho rovno vyzkoušet. Já bych musel zapínat kompresor. Ne, vyzkoušet se to musí. Tak to vyzkoušíme rovnou? Tak můžeme to zkusit. Co když to nebude fungovat? Zkus to na můj kufr. Na tvůj kufr to kapsa no, tak to nepomůže. Tvému kufru už nic nepomůže. Tvému autu už nic nepomůže. No, a tady to prostě připojíte normálně do systému vzduchového. Ono se to natucne a může si to vyrazit. A jde třeba. On je jaký ostrý, že? To mě probouzit na břeh. Asi jo. Já vyzkoušíme to na konci videa, protože mám trošku promačklé dveře, díky Ježku. Znova ti dávám shoutout za to, že jsi mi už po druhé zbořil dveře. A... Nejsou to náhodou ty samé? Kamo jsou, no. Tak víš, jak Ježek už je starý, on moc nevidí, v helmě nemá dioptrického sklo. Tak. Samozřejmě reflexy už jsou taky pomalejší, takže nedá se nic dělat, no. Příště na ty dveře nalep Ježku ne. To nepomůže, to nepřište, protože znovu tam dioptrie, víš? Jo. To je problém. Musíme pořídit ty brýle. Takže vyzkoušíme to na konci videa, určitě. Moje oblíbená věc. Sice tahle není moje a je Leničky. Aby Lenička měla u sebe i svoje nářadí. Počkej, to? Je to ono. Aha, jo. Spousta z vás označuje, že má tenhle produkt, buď ten stříbrný, anebo nebo tady ten černý kufr, ale tohle je úplně nový, je ještě větší. Je to super věc v tom, že je to hobby nářadí. Vlastně ten stříbrný je úplně jako hobby, tohle už takový střed. A je to kufr, kterému říkáme Bořek stavitel, spousta z vás určitě ví. Leničko, doufám, že nebudeš naštvaný, že jsme to rozbalili. Kluci už mají ten kufr obrandovaný, je to na kolečkách. Takže ve se v podstatě, když fakt potřebuješ mít komplexně všechny věci v jednom. Takže nářadí prostě na dovolenou, tak si to prostě převez do letadla, můžeš spravit letadlo. No, nebo spadneš ne, ne. Na, kamo, když spadneš na pustém ostrově, víš, že si to bude hodit? Právě. Reálně, my máme jeden na kanclu, pak máme v odtahovce, pak máme u nás doma a pak máme na garáži další. A je to fakt super, protože když někam jedeš, třeba jedem se dívat někomu na auto, vemeš to a máš prostě všechno nařadí sebou, máš jistotu, že prostě když něco ješ potřeba, tak to máš. Takže je to vlastně taková malá pojízdná basa, takhle to vypadá. Tady máš šroubováky. To je elektrozkoušečka, plata do nože, nůž, imbusy, klíče. Tady máš kleště, nůžky. Tady máš pilku, metr, kladívko. Tohle je pilník? To je. Pilník to je vězeňský paket. Akorát to vlastně propašuješ. A tady máš ořechy, račnu, malou, velkou. Takový nastavec. A potom to máš ještě imbusy a torxy a věci v tom. Takže máš fakt komplexně úplně všechno v jedné věci. Zabalíš, odcházíš, nic neřešíš. Si myslím, že i když prostě fakt jedeš třeba na driftový trénink, tak teoreticky tohle ti jako úplně bohatě stačí, kámo. Víš, že nepotřebuješ dobré peloucha. Pelouška, no. A pelouška. A zvedá. Stevartka. Na to se určitě podívejte, těch bořků je tam víc. A za mě je to super věc a užiješ to fakt doma, v autě, úplně všude. Tohle je každopádně Leničky, takže to zapadíme zpátky. Tak, teď ty, Hane. To jsme já. To dlouhé tenké? To tobě sedí. Co? Jako co? No? Tohle? No. Jo, tohle! Tak pojď. To je zrovna důležitá věc. Zděláš ten nůž, nebo si to zvládneš bez nože? Tohle, jo, jsem to bez nože. Jo? Mhm. Tak jak to rozřežu, jo? A máte. Spousta z vás ví, že když děláme cokoliv na motoru. Většinou přetěsňujeme vany. Jeden týden jsem jenom přetěsňoval vany na autech. Tak jsme měli homo domo takový. Máme ho někde? Jo. To dělá Hani, ne? Ukaž, jak vypadá. Ukaž, jak vypadá homo domo. Máš? Nemám.
Tak, to je dobře, že máme nový aspoň. Teďka prostříhneme takovou tu oblíbenou věc, 2 hours later. No, dobře, tak. Prostě trubky dvě v sobě a potom nastavec na klobouky, prostě vyřezaný jekl, večko do něj a takhle to fungovalo prostě. Což nebylo úplně jako 100%. No, hlavně to nebylo moc bezpečné. Tak, takže proto jsme objednali tuhle rozpěru a tu starou vyhodíme. Je to tak? Hán je starý petečník, že? Já to podívám, jak bude vyhazovat. Je vlastně jo, my se tady divíme, že máme místo na garáži, protože Hán si všecko tady syslí. Ale ty pomoč, jo, vole. No. A televizí nechále. Ty světla, no. Televize se hodí. Sestavíme to? A nevezmeme ten boxer? Ne. No ale, řekněte, co že kdybyste mohli mít... Ještě vybral. Že kdybyste mohli mít boxera, takového to, jak do něho hodíte mince a spadne vám ten boxovací pytel, takže byste to nechtěli, podle mě to styl. Já si taky myslím, že je to styl, to bych taky chtěl. Jo, a kam byste to dali? Samozřejmě to nemáme, protože mi to Han zakázal. To je takhle, Hane? Tak. Zavřisky chain. Helikopter. Máš to podržet? Já se samostatně jednu. Já ti ho podržím. Tak ale před kamerou ne, ale. Dobře, pardon. Tak. Tak, tyhle řetízky patří sem. Budeme to demonstrovat na autě. Tak si to ukážeme potom na konci, jak budeme vytáhlet ty dveře. Takže máme sestaveno, tak to vypadá, ukážem si to ještě na autě v praxi, ale jenom ukázkové v praxi, protože nebude mi tahovat žádný motor. Mám že dlouho. Chápe. Rondio, ty to máš jako národní sport, ne my. Měl bys ukázat všechno všude. Dobře, tak my počkáme zase 14 dní na tvoje auto. Tam zde je Rexa, tak pokračujeme dál, teď jsem já. Tak já vám tuhle... Dobře. Rydě mi ukecal. Jsou hebké. 120% mamola. Ne, tohle jsou rukavice. Takhle to funguje? To jsou rukavice. Které jsou velmi hebké. Máme i tenčí, že? Tohle jsou ty hrubší. Jo, akorát ty tenčí už taky nemáme. Nejsou, no. A tyhle jsou... Fajn, když jakože něco zvedáš a bereš, ale ty tenči jsou lepší na práci. Ale zvykli jsme si. Tak. To če, rukavici, kamo? Tak je smontuj nebo něco? Mám ukázat tutoriál, jak se oblíkají, jo? Jo. Dobře. Hane, můžu tě poprosit? Prosím, Hane. Tak. Můžeš na granolky, kamo? Chceš si druhou? V klidu, to je leva. Dobře. Oblekl ti správně? To jsou devítky. A ty devítky jako, no já mám dlouhé prsty, velkou ruku, tak devítka je optimál. Ty máš tež. Tak jo, rukavice. Tak, tohle vůbec nevím, co je a celkem mě to zajímá. Jako do téhle jsme nakoukli a už jsem zapomněl, co tam je. A už jsem si zase vzpomněl. Červený kufřík. Pán s červenou kufřínkou, s červeným kufříkem. Tohle je sada na demontáž ložisek. Potřeboval jsem ji už minulý týden. Bude mi potřebovat i teďka. A bude mi potřebovat, no, ne, tady na šestina. Ne, je to v pohodě? Tady jsou montovat tamhle jako šrubama. OK. Ale jinak na bavoráky, tak tahle sada se hodí. Různé průměry, tak ať vám sednu na ložisko a můžete si ho vylisovat a nalisovat zpátky. Nemusíte sundovat díky tomu těhlíci dolů, jak jsem to musel udělat já. Já jsem si udělal sice svůj přípravek, ale bohužel nefungoval. To není možné. Ale ty si už ani nic, co nefunguje. No, tentokrát jo. To nevadí. Stále se. Máme tu dva stejné balíčky. Teď máme dva, takže bychom mohli dělat závody, kámo. Můžeme vyzkoušet, kdo bude rychlejší, jestli ten, co bude ležet, anebo ten, co bude sedět. Za koloběžky. Za koloběžky. To je proto, abys tady mohl spát Hana na garaži, jdem si ležet na zemi. Jak pojďme to zkusit za tou kolobkou. Já vím, že to není rozumné s tou kolobkou, ale mě to docela láká. Tam dáme taky ten disclaimer, tohle doma neskoušejte. Zařizováno pod dohledem profesionálních kaskadérů. My jsme profesionální kaskadéři. To funguje? Hane, funguje to. Dobré, helmu máme. Máš? Jo. Tak půjdeme to hecnout? Jo. Tak jo. A nějaký řetízek ještě? No ano, takhle.
Taš na lano? Já mám. Tak jo. Já mám všecko. No, krom pojízdných audio. Hmm. Au. Ještě jen zetkem, že? V sobotu. Jo, tak pojďme, jo? Tak co tam dám, kde to lano? A Helmu. Tak, zvědám jak volá, to bude to přicházet a v sobotu nikam nejedu. Jestli chceš, možná můžu pojít na babku, ti ho půjčit. Dobré, bez Helmu ze skladu a jedem. A dáme tandem, ještě druhé? Dáme jedno kratší, jedno lano dáme kratší, jedno delší a můžete za sebou lítat dveře. No, to by bylo fajn, kdyby aspoň jeden z nich dojel. Tak. Tak zvlášť dobré těžce mi rychlejší. Ariane. Já už si začínám myslet, že to jako vzali vážně, vole. No, vzali jsme to vážně. Počkej, tak přestavíme to druhé a dáme za vody? No, dělej. To, máš, to je nabité? Určitě. Na to se podívám. To chcete vidět. A pak to se stříhám. No, dvě koloubky, jedna ta? Vem dvě koloubky a dvě dva sedáky. A kdo si sedná tu druhou, ty vole? Klidně. Jo, pojď. To mám hned sestavené. Každopádně, prosím vás, tohle doma nezkoušejte. My teďka jdeme na kurz k profesionálním kaskadérům, kteří nám ukážou, co dělám. Že nám je vole pod 30, že děláme taky chujovou. Jo, jo, jo. Doufám, že se na toto video nebude dělat Nelča a nebude říkat, že jsme pořád jak děcka. Ale ono, my jsme jako děcka, takže ono je to vlastně jako... Ale ti, co budou sedět na tom, jsou děcka, ti, co řídí, jsou dospělí. Dobře. Helmu, máš hýr? A nemá. Ne, ty jedeš, kamo. Ty lendeš. Já řídím. No. Jo. Vidíš, on si to vymyslel a teď od toho uhýbá. Já neuhýbám. Ne? Já jsem řekl, že řídím. A jo, promiň, ne, ty už máš jenom potěle. Já někde jdeš se mnou? Jo. Ale tak budeme druhý, kamo. Prostě vyhráme. No. Přesně. Radši umřem, než být druhý. Návím si lano, oni nemají lano, protože se jsou hajzli. Jedna, teď! Kámo, jinak to byl jak a vůbec to nejelo, vole. Nejelo. Přes podřel. Amatér. To je čučka. Dobrá práce, Aniku. Kámo. Neporazitelní. Legendy. A burna na oslavu. Denky, a to se zase krvalo, že? No, a taky pak tam dodáš dým, jo? Ukáž? Jo. Moc dýmu. Hodně dýmu. Si antigumy kupuje se. Hmm. To je to, ale to bys nejel, úplně dojížděli, kamo, anebo ty jsi tlustý. Jedno z toho. Spíš je tlustý. Můžeme s radostí říct, že tyhle lehátká sedatka jsou otestovány. Doporučuje 12 z 10 Randolfů. Byly otestovány pořádnými profesionály. Přesně tak. Za tvrdých garážových podmínek. Frenštátské boby. Jde s tím
dají se prostě používat i v běžném provozu. Máme po závodu, Hané, pravoplatně jste vyhráli. No, si myslím. Dobré to bylo. Co máme za výhru? Dobrý pocit. Nic. Vzduchový pohár, předávám ti ho. Děkuji. Je, on spadl. Tak jeden dál. Kdybych se spletl a... Objednal jsem si dvakrát sadu na ložiska. Ej! A to si zaslouží potlesk. A proto jednu uděláme soutěž. Ale? No. Uděláme oni soutěž? Asi jo. Asi bychom mohli. Lepší jak reprák, ne? Napište nám do komentářů po tohle video, jestli chcete soutěž i o jednu z těch dvou sad. A připravíme ji v nějakém weekly vlogu. To bylo lepší. To je místo repráku, já jsem to vymyslel. Ty za každou cenu ten reprák nechceš dát, ne? Oh yeah, oh yeah. To jsem si nevšiml, že máme. Hadí se pěkně takhle v navijáku, takže ji nebudu muset žmotat. A nebo nám tady... Ano, přesně takhle vypadá hadice u nás na garáži, prosím. A takhle už vypadat nebude, protože ji budeme pěkně tady schovanou v tomhle obalu. To je super. A bude rozhodně delší než ta, co máme. Oni vlastně mají úplně všechno tím pádem, zásuvky, vzduch a hadici. Tak, teď ty. No, tak rovnou ukážeme. Přenosný boxík. Ten jsme chtěli na závody, no. Primárně. Přesně tak, na šroubky. Na podložky. Přesně tak. Prostě na metry. Ty nepotřebuješ nůž, ne? Tak nepotřebuji, no. Chtěl jsem si ulehčit život, ale... Lukáš mi to prostě nedopře. Nice. Takže spousta. Ale vypadá dost bytelně a takhle je uzavíratelně, ať se ti to nevysype. Mm-hmm. To je super. Tady jo, jsou, to je takhle. Tady jsou dvě menší, tady jedna obrovská. A tady ještě jedna takováhle. Mm-hmm. O, dívej, počkej, dívej. Nice. To možná svačiny, to je dobré. To je, jak mají důchodci, takhle to na prášky. Pondělí, který středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí. Cool. Tohle se hodí. Hlavně to bude mít všechno v bendrovi furt naskladané, což bude cool. Tohle je věc, bez které nechápu, že jsme mohli žít. Že? Tak. Protože tohle je 1,5 tunový zvedák, tak tě neunese. Tak očividně víc, jak nejde na půl tuny. Trvá dlouho, než ho napumpuješ, ale... Ale zvedne se to. Ale zvedne se to brutálně, vlastně Ježa ho má taky. A my jsme ho testovali na výškově, že? Jo. A reálně zvedneš to auto tak, že si pod něho dřepneš. Tam už nás potom limitoval vlastně jenom přední nárazník. Že byl už o zem. Tohle je super na závody. Takže... Protože na to můžeme pěkně zvednout auto, můžeme ho dát na kozy. Dělej své. Zajímavý pohled z boku. Dobrá barovka. Jako to je kruté, kámo, že fakt to auto zvedneš úplně do nesmyslu. Tohle je bomba. Hmm. Sice samozřejmě je docela dost těžký, ale... Jako v jednoho uneseš, ale... Na závody je to super. Jsem rád, že ho máme. Hlavně co mě baví, takže AHA Profi má vlastně červenou jako my. Jo. Takže to všecko úplně máme krásně ladí. Tohle budeme rozbalovat, nebudeme asi, ne? To nemusíme rozbalovat, protože ještě nevíme, kam to postavíme. Každopádně kluci nám dali takový zahradní domek nebo něco takového. Říká, že do toho můžeme schovat nějaký vercajk anebo třeba pneumatiky. Traktorek, sekačku si tam. Traktorek, sekačku, cokoliv. Takže uvidíme, až to postavíme, nevím, jestli to budeme stavit tady, anebo jestli to budeme stavit na kanclu. Rozměrů je tam spousta. To není, to je rozměr krabice. To jsem zjistil. Ale rozměr je spousta, můžete se padnout na AHA Profi. A je to super, že to prostě rychle postaví, že máš to ready. Tak. Teď přichází velké finále. Asi první vytáhnu tohle ještě, ne? Chceme si trošičku ulehčit nošení pneumatik od přezouvačky do bendra na akce, protože tím, že balíme mě, tím, že sem tam jezdí i Han, a tím, že balíme i Leničce, tak těch gum je vždycky strašně moc. A fakt tahat prostě po jednou furt do auta je docela zásek, takže tady jich dáme kolik, si myslím, tak 5-6 jich dáme. 5-6 tu bleze. A budeme si naložíme si 6 pneumatik, odvezeme si je, sklopíme je a dáme je do auta. Za mě super věc, doufám, že se to osvědčí i v praxi. Přesně tak, vidíme.
Tak, a teď přichází velké finále. Prosím, ať je to bude tak, prosím, ať je to bude tak. Další reprák. Tak. Ne, tak určitě všichni víte, že na garáži používáme celou dobu tenhle menší vozík. Vlastně chceme mít prostě v Blenderovi už postavenou garáž, kterou prostě přijedeme na akci, víme, že tam všechno máme. Nevím, jestli to vybere vlastně úplně jako skvěle tím, že to váží fakt hodně. Ale je tam úplně komplexně všechno, je tam dost místa i na všechno další. A co se mi nejvíc líbí, pokud jste poznali, není to zvedek, jako Renďa říkal, je to... Přesně tak, je to dílec. Pračka a sušička zároveň. To bude v Blenderovi. A kdyby vám došla elektřina, tak je v tom i sušička na prádlo. Tak. Ne, co mě baví na tomhle nejvíc, je to, že takhle si otevříš ty boky, které si otevříš, tak tady máš zase zástrčky, tady si můžeme nacvakat různé háčky a držáky, které nám budou držet vercajk, a ještě si tu můžeme dát různé čističe a věci, takže vlastně, když se na to páš takhle komplexně, tak už tam jsou čističe dokonce dané, tak je to prostě taková malá pojízdná dílenská stěna, což je super. Tady tohle je megabitelné, Honza říkal, že je mnohem pevnější než na tom menším. A samozřejmě ho máme už i vybavený kompletně plně celýma těma sadama, které si můžeš na AHA Profi navolit solo. Jaké chceš. Což je úplná pecka. My jsme ještě Honzu poprosili, jestli nám můžou dodat, mají přímo takový setup pro pneu servisy. To tady je přímo klíče pro pneu servis. Je to trošičku upravené. Takže na vrchu máme klasické račny. Tady jsou imbusy a šroubováky. Ty si to můžeš fakt nakonfigurovat, jak chceš, což je úplně super. Klíče. Kleště, kladivo. A to je vše. Takže budeme dodávat ještě jeden platičko vyloženě s torxama tady s těma věcma. Tím pádem nám zůstává furt, ale dívej. Jedno, dvě, tři. No to je to, že velké. Takže máme tady budou utahováky, vrtačky. Jasné. Flexy. Tady máme takhle ještě velké. Tohle je velmi důležitá věc, ale. No, tam se ztratili. Tak, tady se nesmí ztratit. Takže máme tady furt tři. Šuplík ještě úplně prázdné, do jednoho víme, co dáme. A do těch dvou nám klidně napište, co si myslíte, že by se nám tam hodilo, a můžete se padnout na AHA Profi na ty jejich sestavy, co tam mají, a vybereme ještě jednu potom podle vás. Takže běžte klidně na AHA Profi, kukněte tam a napište nám, co by se nám ještě hodilo tady do těch dvou volných šuplíků. No, to je mega velké, tam je méně šuplíků, že? Tak je tam. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. To je cool, protože tady fakt nám úplně kompletně všechno. Je to teda těžké, on sám váží tak kolik, říkal on za 80 kg? To jo, nevím. On říkal, tak... že naplněný, když jakože máš jako tam vercek, tak když 120-150 kg. Což je dost, ale nemusíme nic řešit. Prostě dáme do bendra a víme, že tam máme úplně kompletně všechno. Tady si dáme ještě nějaké háčky, blbosti. A to všechno mají kluci na AHA Profi, můžeš tam dokoupit úplně každý díl. A mají tam i dílenské sady úplně. Ty sestavy úplně brutální, můžete se podívat, vlastně teďka se tam vybavoval garáž a to už jako těžká Amerika, no. Teďka má obrovskou, že on má úplně tam všechno, skříně, všecko. Vložíme ti link o tom videu tady do popisku, jestli na to můžeš podívat. Tohle má AHA Profi za mě vymakané jako jeden z nejlepších shopů v Česku a myslím si, že nejen v Česku, protože tam mají fakt široký sortiment, můžeš to modifikovat. Já bych chtěl potom do Benza ještě, jak teďka má ty police nahoře. Jo, oni jsou samostatné, takže do bendra dáme vyložené šuplíky úplně nahoru, aby jsme tam měli ještě jako další věci a vercajk. Že budeme mít vlastně takovou pojízdnou garáž s gumama, se stanama, s úplně se vším. Těším se na to. Musíme akorát vymyslet ještě, jak tam ukrutujeme a si uděláme nějaký popruh, ne, okolo. Cool. Takže tohle je úplně poslední část unboxingu a jdeme ještě vyzkoušet ty dveře. Tak, kapr na model, já jsem se musel chopit kamery. Máš nějaké zkušenosti s takovýma vakuovýma věcma? Ještě ne. Nemáš? Teď budu mít. Poprvé, jo? Dobře. Můžeme se podívat. Uvidíme, jestli to půjde. Tady mi Ježa nabral dveře. Uvidíme, jestli se to dá dokupy, no. Tady je samozřejmě trochu chycená hranka, ale věřím tomu, že když se to dost škubne, tak to půjde. Možná bych to ještě vyčistil čističem, ne? Nebo to zkusíme takhle na špinavé? Zkusíme na špinavý. To sičí? Jak jde bezpečně? Budeš mít dostatečný švy? Tak to zvědám. Co? Haha! Konec rozbitým dveřím! Cool. Na hnedka mu udělal tak jenom. Jsem viděl cool, ty k***y. A teď zkus to lamino vytáhnout. Kaš. Počkej, to se moc leskne kam, nebyl mě. A, jo. Ty vole, cool! Tak to bylo fakt dobré.
Ještě zkus tady ještě, jestli to trošku nepotáhne tu hránku. No hránku to nepotáhne. Každá, zkus to. Dej to dolů, já to prokopnu, dáme to znova. Hránku to nepotáhne. No, na hraně to nedrží. To už vrátil pak. No kamo, každopádně... Já si myslím, že tahle věc je na naší garáži velmi potřebná. A jsem rád, že ji máme. Cool? Dobrý, tak to jsem upřímně nečekal, že až tak to bude jako nahypováno. To je dobré. S tímto produktem jsem spokojen. Tak jo, máme vybalené úplně všecko, ano. Mm-hmm. Takže tohle je nejspíš konec dnešního unboxingu. Jak jsem říkal, zapojte se do soutěže o repráček. Pomožte nám vybrat výplně ještě do tohohle vozíku. Když se podíváte na e-shop ahaprofi.cz, pořádně ho projdete, tak tam zjistíte číslo, kolik je tam produktu a tím barem Han přijde o jeden z repráčků. To nevadí, Hane. No, máš ještě, vadí, máš ještě další vadí. Dva. No. Jedni, že bys nedali dosoutit ten použitý, ale to přece lidem. To lidem neudáš, že? To nevím, možná jo. Jestli si zabalí ten nebo ten. Dobře, samozřejmě přijde úplně nový. Takže to je úplně všechno z dnešního unboxingu. Díky moc Spartě Aha Profi, že nám pomáhá vybavovat dílnu a depo na závodech. Já už se těším, až vyjedeme konečně z 92 a budeme to mít všecko úplně nachystané a budeme ready snad na vše. Vidíme se u dalšího videa. Takže mějte se hezky a zatím čau.